Tak ne. Chelsea sadí. Kurvo jedno. Chelsea, Chelsea. Na? Hej! Holec, polož to! No, hodit to si takhle střel. Dostaneš! Ty na, bacha, Peťačka, bacha útočí. Hej, kde šla ta? Hej, kde šla Rosalba s tou? S Paty. Patricia. Zkus to hodit. Počkej, dej mi ty kapesničky, ale. Ne, ale běž blíž. To nevidím. Tak je to no. Patriku, vrát to. To brdel. Trek. Táhni. Ty doporučuji ty kapesničky. Jo, počkej. Patriku, zvedni si ty kapesničky. Neskakej, ne? Maro. Taky. Maro, nestratil jsi mobil? Já? Hej, ty mi to ukradl. Nevím. To je hruza, mi někdo ukradl mobil. Víš, jak